vole, když se na to koukám. Tak jo přátelé, my jsme se z Monterosy přesunuli přes tunel z Itálie do Francie, tady jsme se ubytovali v kempu a teďka ještě si teda můžeme pořádně odpočinout, no a zítra vyrážíme lanovkou, tam půjdeme ještě nějaký převýšení do základního kempu a z toho budeme právě vyrážet asi ve 2 ráno na Mont Blanc. A ve 2 ráno z toho důvodu, že v noci je kuloár ještě vlastně nějak zmrzlej, takže ty kameny nahoře nepadají ještě tolik, nebo neměly by snad možná skoro vůbec v noci. A taky z toho důvodu, aby jsme na vrchol Mont Blancu dorazili mezi 8 a 10 hodinou. Takže tak. No já si tady teďka dávám travel lunch a jsem na sebe zvědavý docela, no. Když si tak vzpomenu na tu Monterosu, tyjo, tam jsem fakt umíral. Tak doufám, že to zvládnu, protože proto jsem sem přijel. Tak uvidíme. Jinak ty travel lunche, přátelé, jako jsou fakt dobrý, tyjo, na to, že to je prostě instantní jídlo, který zalijete jenom horkou vodou. Tak jako fakt dobrý, tyjo, docela čumím, no. A hlavně tady mají i hafo jako druhej různých druhů toho jídla. Já už jim asi 3. nebo 4. jako možný jídlo, jo. Měl jsem tyjo nějaký nudle, měl jsem to hovězí maso s něčím, s těstovinama. Teď tady mám nějaký fazole. A je to fakt dobrý, jako lehký, jen to zalijete horkou vodou a máte prostě jídlo, tyjo. A ono i ty živiny, který to má, docela dobrý, tyjo. Takže koukám. To je dobrý. Se chudám toho spotil. To je. Tak jo přátelé, my jsme zbalení a vyrážíme na lanovku a do základního kempu, ze kterého zítra ráno, v 1 ráno budeme vyrážet na vrchol, takže už jsme zbalení a odpočatý a to nejhorší může přijít, no. Tak nám držte palce, jinak je tady v tom kempu krásně. Nevím tady teď, jak se jmenuje ten kemp teda, ale je fakt nádherný výhled tamhle vzadu na hory. Vlastně zatím pohořím je ten Mont Blanc, on odsud nejde vidět, ale takhle zatím je Mont Blanc, no a jinak celý Alpy se tady takhle krásně, no celý ne, ale část Alp se tak krásně tady výjímají, takže nádhera. Takže my jsme se tady užili a začali a jdeme na to peklo. Tak jo přátelé, já jsem se rozhodl vlastně tady to video prostříhat i komentářema tady z domu, protože díky tmě a taky tomu, že jsem byl dost vyšťavený, jsem moc nezapínal kameru nahoře, takže jsem se rozhodl, že vám k tomu trošku přiblížím i to, co se mi vlastně honilo hlavou během celé té cesty, a plus nějaké jako popisky. Takže před sebou teďka můžete vidět mapu, což je takzvaná Gouter Road, je to nejznámější cesta v úvozovkách, nejbezpečnější cesta, jak se dostat až na vrchol. Lanovka nás vlastně vyvezla úplně dole, kde začíná ta červená cestička, tak vlastně těsně pod hranou té mapy, tak tam končila ta lanovka. No a od té doby jsme šli vlastně pěšky. Takže záběry vlastně teďka vám ukážu a ty záběry jsou vlastně z cesty. Když se podíváte na tu mapu, tak celý takový ten úsek, co jde doleva, tam vidíte tam Cabane des Rognes, což je taková malá chatička, kde taková záchytná, a pak jdete vlastně celým skalním útesem až nahoru a pak tam vidíte takový sněhový kolo, jakoby. U toho je Refuge de Teterus a Teterus byl náš základní tábor, kde jsme vlastně stanovali. Takže teď si můžete, přátelé, podívat na záběry celé tady ty cesty od lanovky až po to Refuge de Teterus, což byla ta chata, kde jsme stanovali.
Jo, to byla cesta jako neskutečná, protože to byly jenom kameny a kopce a pláně. A občas tam pásly nějaký kozy a tam byly kosti, tyjo, takže že to byla taková zajímavá cesta. No každopádně, přátelé, my jsme dorazili do toho kempu, ve kterém jsem vlastně na té cestě tam nenatáčel. Každopádně ten kemp byl úplně jednoduchý. Prostě byl tam obrovský plac, kde se stavily stany a byla tam jinak ještě chata, kde se taky dalo spát, ale bylo to dost drahý. A Francouzi jsou prostě idioti tady, chovají se strašně jako arrogantně, takže my jsme se tam postavili stany. No největší sranda na tom, přátelé, byla ta, že my, když jsme dorazili do toho kempu, ten kemp se nachází těsně před tím kuloárem. Když se podíváte na tu mapu Refuge de Tétérus, tak kuloár je hnedka nad tím. To bylo 15 minut pěšky. A ten kuloár se táhne až do Refuge du Gouter, když se podíváte. Celá tahle ta skála, tak z ní vlastně od té chaty vede ten kuloár, ze kterého padají ty kameny. A teď jsme přicházeli do toho kempu a zrovna padaly ty kameny, ne? A říkám, teď jsem se tam podíval a slyším ty rany prostě, říkám, moši, to je v prdeli, ty vole. A tady jsem začal mít jako docela strach, no. Protože jsme tam přišli, byli jsme úplně vyšťavení. Přišli jsme tam asi v 5 odpoledne a vlastně ve 12 jsme museli stávat, ale ne, že bychom od 5 do 12 mohli spát, my jsme museli postavit stany, uvařit si jídlo, prostě založit kemp a tak dále. No, a teď do toho vám tam padají ty kameny v tom kuloáru, což bylo fakt krásný, no. No, každopádně, přátelé, my jsme postavili ten kemp a vlastně šel jsem teda spát, ušel jsem někdy v 10 a spal jsem 2 hodiny. No a čekal nás vlastně výšlap na celý vrchol. Když se podíváte od Refuge de Tétérus, jsme vlastně v 1 hodinu vycházeli a přes celý ten, přes Refuge du Gouter až k Abri de Valot a až na vrchol vlastně jsme měli zdolat za vlastně 1 den, jo. Měli jsme vlastně vycházet v 1 ráno a ve 3 se vrátit. To je strašný převýšení, jo. Ta Tétérus byla ve výšce, takhle, Gouter je 3800, Tétérus je nějaký 3000, Gouter je 3400, Tétérus byla nějakých 2800, takže od 2800 do 4800 jsme museli udělat za den, což je prostě nehorázný, jako na horách udělat 2 km stoupání za den, jo. Takže jsme úplně mrtví vstali a šli jsme k tomu kuloáru. Teď, než vám ukážu ty záběry z toho kuloáru, přátelé. My jsme šli v noci a to z toho důvodu, že tam byly ještě zmrzlý kameny a taky, aby jsme se zavčas stihli vrátit. No, řeknu vám, že když jsme přišli k tomu kuloáru, my jsme tam přišli hrozně brzo a naše průvodkyně najednou řekla, stop, jsme u kuloáru. A mě úplně začalo bušit srdce, protože jsem nečekal, že tam budeme tak rychle, jo. A ještě jsme byli v noci jenom s čelovkama, takže fakt to bylo strašně adrenalin, že my jsme nic neviděli a přes kuloár jsme, přátelé, přecházeli vlastně jenom s čelovkama a podle sluchu, protože tam nevidíte. Teď, když uvidíte ty záběry, tak se soustřeďte se na to, jak úzká je ta cestička a vlastně zkuste si jakoby vybavit to, že vlevo nahoru od nás vede 600 metrů jakoby 600 metrů kuloár nahoru, ze kterého padají butry a dolů od nás 600 metrů, kam padají butry i s lidma. Jo, když vás vlastně ten kamen sejme. A nám ještě vlastně jeden průvodce řekl, že týden předtím, než jsme tam byli my, tak na vlastní oči viděl, jak nějakého Rakušáka sejmul kamen a letěl kuloárem 400 metrů, mrtvej na místě, dolů. To nám řekl těsně předtím, než jsme šli do toho kuloáru, takže říkám, no to je dobrý, ty vole. No a teď, přátelé, si představte, v tom kuloáru tekla řeka. Malá říčka. A já jsem to nevěděl. A my jsme vstoupili do toho kuloáru a najednou jsem uslyšel tu řeku. A vzhledem k tomu, že jsem nevěděl, že je to ta řeka, ty vole, tak já jsem si myslel, že to jsou ty kameny, ne? No to byste mě ve mně se krve nedořezalo, jak jsem byl posranej. A fakt jsem si jako, nekecám, jako sral jsem si do gatí strachy. Každopádně jsem běželi úplně, co to šlo tím kuloárem a přeběhli jsme ho. Záběry máte tady.
No takže my jsme přeběhli ten kuloár a před náma byl 600 metrů vysoká skála. Já jsem tu trasu nastudovanou cca měl, ale jak to bude vypadat, jsem samozřejmě nevěděl. Absolutně jsem jako nečekal, že před náma bude prostě svislá, strmá 600 metrová skála, kterou jsme měli vyšplhat v noci s čelovkama. Odsaď prostě skoro žádný záběry nemám, jako ono to nemělo smysl natáčet v noci, jo. Sami vidíte, že i v tom kuloáru bylo vidět úplný hovno na té kameře. Takže prostě 600 metrů skálu jsme šplhali, měli jsme lana jako mezi sebou, trvalo nám to 3 hodiny a teď my jsme a já jsem to nevěděl a zašli jsme šplhat tu skálu. 15-20 minut a zašlo to být strmý a říkám, ty vole, co to je za cestu pro boha, my tady normálně, to je horolezecká jako výprava, ne, ty vole, prostě jako doslova, protože to měla být původně treková hora, nebo trek, tam psali a to jako rozhodně trek jako nebyl, jo. To bylo normálně jako regulérní horolezectví, ty vole. A teď jsme šplhali, hodinu jsme šplhali a říkám, tak jsme se zastavili a říkám, ty vole, to je fakt jako hardcore, to už jsme strašně nějak vysoko, ne, to jsem vůbec nečekal, já jsem se podíval za sebe a jenom jsem viděl ty maličký světýlka ty chaty, toho našeho kempu těch 400 metrů pod náma a ty vole, to jsem se chytil normálně za kameny a říkám, ty vole hoši, tak to je mazec. Normálně jsem jako, pode mnou tady 300-400 metrů, nade mnou ještě dalších 200, jsme uprostřed skály v noci, máme jenom čelovky a to musíme vyšplhat, kosa jak prase, že jo, foukal vítr. Úplnej pan prstenů, ty vole. No jako byl jsem fakt dost posranej, tady toto z celé hory. Ten kuloár plus ta skála byl absolutně nejhorší úsek. A my, když jsme právě vyšplhali nahoru těch 600 metrů na Refuge du Goutre, což je ta chata, tak já jsem tam sedl a myslel jsem si, že umřu, že se nevrátím prostě, tyjo. Že jako, hlavně jsem byl úplně vyšťavený a nemohl jsem. Takže teď vám ukážu záběry, přátelé, a na těchto záběrech jenom sedím, sypu si tam ten rejžový chleba na bundu a všechno mi bylo uprdele, protože jsem myslel, že umřu. Tak, každopádně, průvodci mě jako nahecovali, já jsem se nahecoval, vstali jsem a teď před náma byla cesta od Refuge du Goutre do Dome du Goutre, což je ten kopec před tou Valotkou. Valotka byla chata, poslední zachytná chata před vrcholem. No, takže to jsme šli celý samozřejmě zase po tmě a tam už začala být strašná kosa, bylo asi -5 až -10 stupňů, plus foukal hrozně studený vítr, takže ta pociťovaná teplota mohla být tak -20. No a přátelé, ještě po té zkušenosti s kuloárem a s tou skálou jsme šli po tmě tady v té zimě. Já jsem jako zaživa umrzal. Můžu prostě říct, že v životě nebyla taková zima jako tady nahoře. Nevím, jestli jsem měl prostě horší oblečení než ostatní, nebo to cítili všichni stejně, ale já jsem fakt umrzal zaživa a během té cesty než začalo svítat, což bylo až úplně nahoře u toho Dome du Goutre, takže hoďku a půl hodinu jsme šli tady tu cestu a můžu vám, přátelé, říct, že tady jsem si opravdu během asi těch 20-30 minut během té cesty myslel, že se nevrátím a že umřu. A došlo mi, že to fakt není prdel. Že prostě jako fakt ty hory, že to jako není prdel. A jediné, na co jsem myslel, prostě bylo, že chci dom. No ale my jsme nějak vylezli, a tady to jsem nenatáčel, že přebyla tma, jako tam nešlo nic vidět. Každopádně vylezli jsme na Dome du Goutre a začalo svítat. A v tu chvíli, kdy začalo svítat, ze mě všechno spadlo. Stres, únava. Odkryl jsem prostě ten nádherný výhled na ty Alpy a odkryl se nám tam vlastně výhled až na vrchol Mont Blancu. A já najednou jsem prostě dostal úplně sílu, psychicky, fyzicky jsem byl nahecovaný, prostě vyšplhat se až na ten vrchol. Jako unavený jsem byl, jo, jako to tam byl všichni úplně v hajzlu. Ale měl jsem sílu ještě, věděl jsem sám, že prostě mám na to tam vyšplat. Takže jsme za toho krásného svítání došli k ty Valotce. A co se nestalo, přátelé? 20 metrů před tou Valotkou, před tou chatou, která byla 4300 a nějakých 50 metrů nad mořem, se mi rozbila mačka. Takže tady máte záběry, jak jsme ve Valotce. Aha. Jaký jsme nadmořský, víš co, víte někdo? 4300, jo. No. A tady jsem, přátelé, prostě jsme to nějak zkusili opravit, omotali jsme to provázkem nebo čím jsme měli.
No a šli jsme to vyzkoušet. My jsme to šli vyzkoušet. No, tak jsem udělal 2 kroky a rozbilo se to znova. Takže jsem se vrátil do té chaty a omotali jsme to ještě mnohem víc, prostě fakt jako maximum, co to šlo. A já říkám, sorry lidi, ale s tímhle na vrchol nejdu, protože před náma bylo stoupání posledních 400-500 metrů, hoďka a půl cesty na vrchol, ale byl to strmý sráz a navíc tam byl ten les Bosses, což je ten hřebínek u Zoučky, kde jako, což je s kuloárem, jsou tohle 2 nejnebezpečnější místa na té hoře a já říkám jako, tam umírají lidi profesionálové s plným vybavením a já tam jako mám jít s rozmrdanou mačkou. Říkám, nejdu ani omylem, počkám tady na vás. Počkám ne na vás, ale na skupinu, co šla před náma, protože oni šli dřív a už se vraceli z vrcholu. A já říkám, tak se s nima bezpečně vrátím, ne? Jakože, že se s nima bezpečně vrátím, jo, na laně prostě jako zpátky. Tak jsem na ně počkal, na borce. No a od Valotky jsme šli vlastně na laně zpátky, jenomže oni nás tam odvázali z lana pod Valotkou a já jsem s tou rozbitou mačkou šel přes celý ten ledovec. Když se podíváte na tu mapu, tak vlastně od Dromedu Go Through, celý ten ledovec až do Refugee the Go Through jsem šel prostě bez lana, s rozbitou mačkou a nebudu lhát, byl jsem pěkně posraný. Protože jsem neměl žádný v podstatě vybavení, kromě sedáku a cepínu. A těch maček a jedny rozbitý, tak jsem nic neměl. A tohle jsem celý sešel sám, což je v pohodě. Ten ledovec není nebezpečný, ale těsně před Goutrem tak jsou hřebeny. Asi 3 nebo 4 hřebeny a no víte co, podívejte se sami. Takže nárazový vítr foukal jako prase, mě se tam rozbila mačka a šel jsem ten hřeben sám. Tam nikdo sám nechodil, tam všichni chodili na lanech. Já jsem tam šel sám, vlevo kilometr sráz, vpravo kilometr sráz, vítr jako prase, já rozbitá mačka. No říkám vám přátelé, sral jsem se do gatě jak nikdy. Protože tady se taky padá a mám takový pocit, že zrovna tady z toho hřebenu někde, anebo těsně pod tím Goutrem na té skále, spadl ten Čech, který se tam zabil vlastně týden předtím, než jsme tam měli my. Nebo den předtím, kecám, v sobotu my jsme přijeli v neděli. No, dohrabal jsem se na ten Goutr, přátelé, a můžu vám říct, že takhle posranej jsem v životě nebyl. A to jsem věděl, že před náma je ještě skála, 600metrová plus kuloár. No, tu jsme začali nějak šplat a tu se teď podívejte sami.
Takže jsme došli do základního tábora, mě spadl obrovský kamen ze srdce, že jsem to všechno přežil. Jenže já jsem si myslel, že tímhle to všechno tak jako hezky skončí, což samozřejmě nebyla pravda. Před naše skupina, od když jsem se odpojil, oni na ten vrchol šli. A oni se celý den nevraceli, nikdo o nich nic nevěděl a vůbec jsme netušili, co se děje. Přišel večer a půlka vlastně naší celé výpravy teda už zbalila stany a šla zpátky dolů k autům, protože ten večer měl přijít hurikán, obrovská bouřka. Jenomže ta naše druhá půlka tam musela zůstat, protože ta naše skupina byla pořád nahoře a já jsem ani sám nechtěl odejít bez nich. Takže jsem se za ně fakt jako modlil, protože večer, přátelé, přišla bouřka jako prase. Ležel jsem hodiny v tom stanu, který prostě div neodletěl, musel jsem zabarikádovat vlastně hrany toho stanu, aby jakoby neodletěl. Pršelo mi do stanu, slyšel jsem prostě kuloár, který frčel jak svině přes tu noc. Blesky prostě lítaly 50-100 metrů nad náma, jako, nebo aspoň mi to tak připadalo, když jsem ležel v tom stanu. A normálně jsem v tom spacáku ležel a jako byl jsem fakt posranej. A najednou, přátelé, najednou přišla rana do stěny mýho spacáku, do stěny mýho stanu. A co se stalo, na to se podívejte sami. Ty pičo, ty vole, hoši, tak to je jiná, vole. To jsou jiný hory, ty vole. Jak se v tomhle mám být jako vymočit, ty vole. Hoši, to si děláte prdel. No, ty vole, teď někomu odletěl stán. Jo, takže tam, přátelé, v noci prostě lítali stany i s věcma, ta bouřka se tam jako fakt s nikým nestrala, no. Takže ráno, když jsem pak jsem mu nějak usnul, naštěstí, a ráno jsem se probudil, už bylo celkem hezky, akorát byla teda kosa jak svině. A já říkám, no ty vole, tak tohle to je fakt drsný, a prostě bál jsem se o tu svoji skupinu, jo, oni zůstali někde nahoře, pak jsme se dozvěděli, že se stihli vrátit na ten Goutr, což byla ta chata těsně na tou skalou, a tam museli přespat. Jenže ráno nemohli zešplhat dolů, protože to bylo ještě zledovatelí, takže oni šli až odpoledne, no my jsme se mezi tím zbalili ty stany a vrátili jsme se k autům. Takže tady máte ještě záběry z toho základního kempu těsně předtím, než jsme odešli. Poslední rozloučení s naším basecampem v Oblacích. No a my už vyrážíme zpátky k autu, jdeme zpátky do Česka. Mont Blanc jsem bohužel nezdolal, ale vzhledem k tomu, že já se rozhodně nevzdávám, tak jsem za rok jdu znova a zdolám ho. A mačky si vezmu dvoje. Aby nám nedošlo vlastně k tomu, že jsem teď těsně pod vrcholem rozbijet, jo. Už mám úplně na sračky. Když trošku víc otevřu, tak se mi to roztrhá, teče mi z toho krev. Takže i tohle to s vámi můžu udělat hory, když si nenamažete pusu krémem a nějakou mastičkou, tyjo. Bolí to jako prase. OK, ale frčíme zpátky, přátelé, takže já vám moc děkuju za sledování. Doufám, že jste si video užili i bez toho vrcholu, ten bude prostě za rok. Takže se mějte krásně, přátelé, běžte si za svýma snama a cílama a budu se na vás těšit v dalších videích. Čau. No, přátelé, takže tohle byla moje výprava na Mont Blanc, na nejvyšší horu Evropy. Kdyby se mi nerozbila mačka, tak jsem to zdolal. Jako, nebudu říkat, že jsem o tom přesvědčený, ale věřím tomu, že bych to dal. Protože fyzicky, psychicky jsem na to měl. Každopádně, kdybych to zdolal, tak se vrátím až později s tou svojí skupinou a ti zaplatili dost tučnou částku za to, že přespali na té chatě Goutru, protože tam je to fakt drahý. Takže no, nevím, no, jako rozhodl jsem se správně, že jo, protože ta mačka se mi rozbila těsně před tím Goutrem a jako nebyla fakt prdel se vrátit zpátky, takže rozhodl jsem se správně, že nepůjdu na ten vrchol a za rok tam prostě pojedu znova, koupím si vlastní pořádné vybavení a jsem rozhodnutý, že tu horu zdolám prostě znova, protože já se nevzdávám a nejsem smířený s tím, že jsem to prostě nedal, takže tam pojedu znova. Každopádně, přátelé, byl to hustý,
Jako fakt jsem si tam během té cesty připadal jak v Pánu prstenů. Adrenalin neskutečný, ale bylo to nádherný, prostě jako ty výhledy a atmosféra, i lidi, všechno super, prostě bylo to bomba. A jako skoro jsem si splnil ten sen, že jsem stanul na vrcholu Evropy. Věřím tomu, že za rok se mi to povede. Takže přátelé, moc děkuju za sledování tady toho videa. Pokud se vám líbilo, tak určitě zazdílejte, nezapomeňte ho olajkovat. Když dáte like, tak vám to tam vyhodí odkaz, takže určitě to dejte na Facebook, zazdílejte kamarádům, budu moc rád za každou podporu. Určitě nějaký komentář napište, kdybyste měli nějaké otázky ohledně čehokoliv, ať už z toho Mont Blancu nebo z čehokoliv, tak neváhejte psát do komentářů na Facebooku. A já se na vás budu samozřejmě těšit v dalších svých videích. Takže se mějte krásně, přátelé, uživejte života a běžte si za svýma snama a cílema. Zdraví vás Vena. Čau. Bylo málo, tak nám 10 km před českýma hranicema došla nafta, ty vole. Já se z toho poseru.